Toto je návod pro používání softwaru Catalyst AX, tedy programu pro přípravu dat pro 3D tiskárny od firmy Stratasys. Prvním krokem, který je potřeba udělat, je vybrat 3D tiskárnu, kterou chceme pro tisk použít. To je možné tady v prvním viditelném řádku, kde je napsaný typ 3D tiskárny. Můžeme toto menu rozbalit a vybrat vhodnou tiskárnu, kterou chceme použít. Pokud není k dispozici, můžeme tiskárnu přidat tady přes možnost Manage 3D Printers a pak buď použijeme automatickou identifikaci ze sítě, což nefunguje zcela dobře ve všech případech, a můžeme přidat 3D tiskárnu manuálně. A to i v případě, že aktuálně ji nemáme připojenou do sítě nebo chceme si tisk připravit na nečisto. Takže zadáme nějaký název 3D tiskárny, například SST 1200 ES, umístění. Můžeme zadat IP adresu, pokud ji známe, ale to nejdůležitější je výběr typu 3D tiskárny. Tady z toho menu vidíme, jaké 3D tiskárny jsou k dispozici, se kterými tento program spolupracuje. My vyzkoušíme přípravu dat pro tiskárnu SST 1200 ES, která je bez strojlobu k dispozici. Program ověří, zda tiskárna je online a dostupná. Pokud není, tak ji přidá a nebude ukazovat její status dále potom v náhledovém řádku. Takže tiskárnu máme vybranou, vybereme ji tady z menu SST 1200 ES a můžeme pokračovat v dalším nastavování. Dalším krokem je tedy nastavení jednotek, takže v horním menu Tools a Options můžeme pracovat buď s palcovými jednotkami nebo s milimetry. Standardně v Evropě je doporučeno používání milimetrů, takže je potřeba nastavit zde. Zároveň můžeme vybrat adresář pro ukládání CMB souborů, které jsou výstupem pro 3D tiskárnu, takže doporučuji ponechat stejný adresář jako ten, ve kterém se nachází použité STL data. Tak tím pádem při otevírání by se nám automaticky měly používat implicitně milimetry. Takže základní nastavení programu máme tady hotové a můžeme přejít k otevření dat, která bychom chtěli vytisknout. Takže přes File Open se nám otevře dialog pro výběr souboru z naší adresářové struktury. Už tady mám připraven soubor takové postavičky, na které si ukážeme zpracování dat. Po otevření dat je nutné rozhodnout se, s jakou tloušťkou vrstvy bychom chtěli data vytisknout. Tady k dispozici pro tuto tiskárnu je tloušťka 0,25 mm nebo 0,33 mm. 0,25 mm vždycky poskytne trošku větší detail. Dále můžeme nastavovat vnitřní výplň geometrie modelu, a to ve 3 úrovních. První, standardní, je plný materiál, tedy zde označovaný jako solid, a potom jsou zde 2 úrovně výplně takzvanou voštinou, která je anglicky označena jako sparse, a to buď voštinou, která má nízkou hustotu, anebo voštinou, která má vyšší hustotu. Můžeme vyzkoušet v první fázi, jak vypadá nastavení pro plnoobjemový díl. Jelikož
této tiskárny můžeme používat podpůrné struktury, budeme je rovněž generovat pro samotný tisk a musíme vybrat také variantu pro typ podpůrných struktur. Standardně jsou k dispozici 4 varianty. Spers podporná struktura je tedy také voštěvná struktura, která je vygenerována pod převislou geometrii modelu. Basic je asi nejpevnější ze všech zde zmíněných nebo zde dostupných variant. Varianta Smart je podobná typu Spers, ovšem pro vyšší modely dokáže zmenšovat podstavu potřebnou pro vygenerování těchto struktur, takže je dokáže ještě zmenšit o něco oproti typu Spers. A typ Surround se používá pro velmi křehké a tenké modely, které by nebylo možné například bezpečně remontovat z podložky, anebo které by při tisku, jelikož obsahují například nějaké tenké tyčky a podobně, které by mohly při tisku samotné v prostoru selhat. Takže to je pro takovéto speciální křehké modely. Standardně je tedy použita podpora typu Smart, kterou také pro používání další doporučuji. Další možností je nastavit počet kopií objektu, který se nám objeví po zpracování na pracovní podložce. Standardně toto není třeba měnit, protože počet kopií můžeme nastavit i posléze při rozmisťování objektu na pracovní podložce. Pokud víme, že model byl vytvořen v jiných jednotkách než milimetrech a tudíž bychom jej mohli mít zde špatně naimportován, jeho velikost by mohla být odlišná, tak můžeme případně ještě tyto jednotky zde změnit. V případě, že chceme vytisknout model v jiném měřítku než 1:1, můžeme zde nastavit odlišnou velikost modelu, takže tady vidíme přímo náhled po změně měřítka, což může být třeba měřítko 1:2, takže můžeme celý model zmenšit. Zkoušíme přípravu standardní měřítku 1:1. Potom, co máme tyto základní parametry modelu zvoleny, můžeme přejít k jeho orientaci při samotném tisku, to znamená přepademe se nahoře do záložky Orientation. Základní manipulace s modelem v náhledovém prostoru probíhá levým tlačítkem myši, takže při jeho přidržení můžeme s modelem rotovat. Zmenšování, zvětšování náhledu na model můžeme jednoduše používat kolečko na myši. V případě, že potřebujeme s modelem posunovat, tak přidržíme Shift a můžeme s modelem takzvaně penovat. Případně Scale se také dá dělat stisknutím tlačítka Ctrl a levého tlačítka myši. Dále jsou k dispozici hlavní orientace modelu vůči tady tomu náhledovému pracovnímu prostoru. Takže top view je pohled zhora, front view pohled zepředu, right view pohled zprava a ISO view je obecný náhled na model. Software Catalyst má velmi užitečnou funkci a to je autoorientace modelu, která orientuje model v poloze ideální pro minimální spotřebu podpůrného materiálu. Takže po použití tlačítka Auto Orient nám software nabídne nejčastěji všechny 3 varianty orientace modelu, kde dojde k nízké spotřebě podpůrného materiálu. Takže jako uživatel může potom prohlédnout
jak vypadá ta hlavní orientace. Řekněme druhá varianta, která připadá v úvahu. Případně třetí varianta, kterou navrhuje. Samozřejmě samotná orientace závisí i na funkci toho dílu, takže pokud uživatel ví, že díl bude nějakým způsobem namáhaný, tak nemusí používat automatickou orientaci, může si díl naorientovat v pracovním prostoru podle vlastního uvážení. V případě, že už s modelem nějakým způsobem manipuloval a chce použít orientaci vůči některé z hlavních os souřadného systému, může zrušit provedenou orientaci tady tlačítkem Undo, se vrátí k nějaké předchozí orientaci, případně může použít tlačítko Restore Stellar Orientation, což vrátí model úplně do první polohy modelu po importu dat. Pro manuální orientaci modelu můžeme s výhrou použít i funkce, které pracují s výběrovou plochou, takže můžeme vybrat například plochu, kterou chceme, aby byla orientována ze spod modelu, případně plochu, kterou chceme, aby byla orientována směrem dopředu pracovnímu prostoru. Případně můžeme model otáčet podél jednotlivých os a tak si nastavit jeho orientaci, takže v tomto případě model můžeme otočit například o 90 stupňů okolo osy Y. Několikrát, případně můžeme zadat opačnou orientaci. A model takto naorientovat. Když chceme, aby se díval směrem podle osy Y, tak můžeme zase v ose Z provést otočení o 90 stupňů, případně nějakou jinou hodnotu. Která se nám pro orientaci modelu hodí. Takže pokud budeme chtít, aby měl Homer kvalitní povrch, nechali bychom ho orientovaný v této poloze. Pokud budeme chtít minimální spotřebu materiálu, můžeme využít například tu ideální polohu navrženou softwarem. V případě, že budeme chtít mít i kvalitní tady tuto spodní plochu, můžeme využít orientaci kolmona, tady tento otvor, takže uvnitř otvoru se nebude nacházet žádný podporný materiál. Poté, co model vhodně naorientujeme, provedeme jeho virtuální rozřezání na vrstvy dle tloušťky, kterou jsme si vybrali na počátku. To se provede pomocí tlačítka Proces STL. Software i hned po tomto rozřezání provede také návrh podporných struktur, také podle toho, co jsme vybrali na počátku. Nyní můžeme jednotlivé vrstvy projít a podívat se, zda neobsahují nějaké chyby. Proto je vhodné si model naorientovat do pohledu zhora a zapnout si viditelnost pouze jedné vrstvy, například té vrchní nebo spodní, a potom jednotlivé vrstvy procházet. Tady vidíme, že už končí podpory, začínají vrstvy, které obsahují modelovací materiál. A kromě tlačítka myši můžeme používat i tlačítka na klávesnici, page up, page down pro procházení jednotlivých vrstev, plus minus pro přiblížení a šipky případně pro pohyb doleva doprava, nahoru a dolů, aby jsme dokázali dobře zaostřit na model. V tomto módu procházení jednotlivých vrstev je ještě vhodné si zapnout zobrazení jednotlivých vláken přes View, Preview, Display a Shade Toolpath. Tak vidíme jednotlivá vlákna, jak budou poskládána vedle sebe. Vidíme, že tady je vytištěno vlákno kontury a uvnitř potom jednotlivá šerfování. Chyby nebo defekty, které jsme tady objevili, tak vypadají, že v některých vrstvách jsou, v některých nejsou.
A jediný problém je, že tam model bude asi v některých místech takto oddělen, nicméně materiál tam nechybí, nevzniká tam žádná rutina, takže pro náš ukázkový příklad to nebude zásadní problém. Jakmile takhle model zkontrolujeme, můžeme přijít k jeho umístění na pracovní podložku. To provedeme tlačítkem Add to Pack a přepneme se na pohled na pracovní podložku. Zde můžeme zvolit polohu a orientaci modelu na podložce. Pro změnu polohy model jednoduše přesuneme do místa, kde chceme, aby byl, a pro změnu jeho orientace můžeme využít tady nastavování úhlu a otáčení modelu. V tomto případě například o 90 stupňů, ale úhel můžeme nastavit libovolný. V případě, že chceme, aby modelů na podložce bylo více, můžeme přidat požadovaný počet kopií, takže například 5 dalších kopií a software nám automaticky vloží požadované kopie. Nyní můžeme kopie na podložce rozmístit podle našich požadavků. V dialogovém okně vpravo vidíme, kolik modelů naše současná podložka obsahuje. Případně můžeme tady z toho seznamu vybrat některý model, který nechceme vyrábět, a můžeme jej odstranit tlačítkem Remove. V pravé části nad seznamem dílů také vidíme předpokládanou spotřebu materiálu, jak modelového, tak podpůrného, a předpokládanou dobu výroby dané sestavy. Požadovanou sestavu můžeme poslat přímo na tiskárnu tlačítkem Print, anebo můžeme danou sestavu dílu ve zvolené orientaci uložit. Pro uložení je vhodné případně změnit název této sestavy a vybrat Save As. Můžeme uložit pod daným názvem. Software díly spojí vlastně do jednoho packu a uloží. Pack můžeme případně vymazat, pokud nechceme dané díly vyrábět. Případně můžeme již uložený pack vložit. Po vložení ovšem ztrácíme už možnost vzájemné orientace dílů mezi sebou. Nicméně můžeme vložit samotný díl, který se uloží vždy po vytvoření vrstev společně s podporným materiálem, a můžeme zase vytvářet libovolně kopie, případně rozmísťovat jej na podložce. Vidíme, že předpokládaná doba výroby jedné figurky Homera vychází zhruba na 3,25 hodiny, přičemž potřebujeme zhruba 41 cm krychlových modelovacího materiálu a 9 cm podporného materiálu. V případě, že se nám to zdá mnoho, je možné zpracovat díl pomocí výplně Spares a můžeme porovnat, jaký bude rozdíl. Pro zpracování budeme postupovat stejným způsobem, to znamená, zavřeme současný díl a otevřeme díl znovu. Přepademe se do záložky General, zde vybereme tloušťku vrstvy, vybereme způsob vyplnění modelu, vybereme tentokrát nízkou hustotu, necháme použití Smart podpor a přepneme se do záložky orientace. Orientujeme díl podobně, orientujeme třeba naopak na druhou stranu, toto vybereme jako spodní plochu a zpracujeme. Můžeme zároveň rozřezat díl a vložit ho na podložku tlačítkem Add to Pack
provedeme obě operace zároveň. Takže díl se rozřeže, vytvoří se podpůrné struktury a zároveň se vloží do pracovního prostoru. Tak ještě nás vyzve software pro zadání nového jména, jelikož soubor Homer už existuje z naší první části, tak tady přidáme tady příznak sparse. Vložíme ho. Tak, uvidíme. Už máme Homery 2. Jeden z plného materiálu, druhý plně s voštinou. Teď pokud vymažeme díl z packu tlačítkem Remove, tak se můžeme podívat, jaká je odhadovaná doba. Takže doba by měla být přibližně stejná, možná kdybychom díl uložili separátně, tak nám ještě klesne. Vidíme ale, že spotřeba modelovacího materiálu se výrazně snížila ze 40 cm krychlových na 24, což je téměř o polovinu. Spotřeba podpůrného materiálu zůstala přibližně stejná. Pokud nebudeme chtít tisknout více figurek Homera, můžeme zároveň s ní vytisknout i jiné modely. Postupovat budeme stejně, zavřeme aktuální model a otevřeme a importujeme nějaký nový, například tady tento klíč, koukázkový díl. A teď se nás ptá software, zda je díl v palcích nebo v milimetrech, že se mu díl zdá příliš malý, takže zkusíme ho převést na palce, podíváme se, jak vypadá. A je to takovýhle francouzský klíč. V tomto případě ponecháme jednotky palce, protože to byly originální jednotky, se kterými byl STL formát vyexportován, a vrhneme se na orientaci dílu, vyzkoušíme automatickou orientaci, ta by asi neměla nám dělat problém, a můžeme převést díl zrovna do jednotlivých vrstev a vygenerování podpůrné struktury. Tak vzhledem k tomu, že je to sestava, tak se podíváme na jednotlivé vrstvy. Tam je spodní. Zkontrolujeme, zda při výrobě bude dostatek podpůrného materiálu v oblasti spojení dílu. Tak vidíme, že mezi díly je mezera, což je potřebné, aby jsme je potom mohli oddělit a sestava byla funkční. Data vypadají v pořádku a můžeme je přemístit na pracovní podložku. Zde si díl můžeme naorientovat, takže můžeme například je otočit o 45 stupňů, případně nějakou menší hodnotu, a můžeme díly pustit do tisku. Tisk bude možný pouze pokud je 3D tiskárna online, a my zde ve stavovém řádku vidíme, kolik modelovacího materiálu a kolik podporného materiálu má 3D tiskárna aktuálně k dispozici. Tisková sestava, kterou máme na podložce, se sloučí a zařadí se do tiskové fronty, kterou můžeme vidět zde po kliknutí na záložku Printer Status. Takže už zde máme naši tiskovou sestavu zařazenou.